Já věřím v autenticitu a v přirozenou krásu ženského těla. V módu, která nevyprchává společně s trendem. Naše hodnoty stojí na pevných základech a opírají se o minulost. My nechceme šokovat za každou cenu a ani se stát dalším sociálním experimentem jako třeba jiné značky. My nechceme pobuřovat davy a ani vytvářet vlastně modely pro masy. Ani nevytváříme nic zcela zásadně nového. Trh je přesycen. Oblečení je na skladech snad pro dalších 6-7 generací, tuším, a upřímně není co moc nového vymýšlet, pokud se nebavíme o nějakém technologickém rozvoji anebo o vývoji nových funkčních materiálů. A přesto mi na trhu některé kousky chybí. Vezměte si pouzdrové šaty. Perfektní střih, perfektní materiál, zkrátka nadčasový kousek. Skvost, který by neměl chybět v šatníku žádné ženy, a přesto je takový problém si jej dnes pořídit. Takže cílem hry je vzít klasický model a ve špičkové kvalitě jej vytvořit na míru z prvky moderního světa.